Zdravím vás ve světě tanků. Dneska se podíváme na čínský těžký tank 9. úrovně VZ111 1.4. A podíváme se, kde to je ve stromě. A je to samozřejmě ta linie těch těžkých tanků. A čím je ten tank zajímavý a proč vůbec ve hře existuje? Je to obdoba ruský IS-8. A má trošku odlišný dělo a to je na tom tanku právě to zábavný. To 130. A s výbornou penetrací na týru 9. Já jsem sebou nevozil snad ani žádný goldy. Má přebíjení 4,29 za minutu. Když to porovnáme, to se mohu nechat s takovou obdobou, která se nabízí, a to E75 a jeho topovým dělem. Tady máme E75 a to naše. A stejná alfa, teda poškození, stejný čas zaměření, ale pozor, teda máme větší rozptyl a určitě máme tady na tom Číňanovi větší ty koeficienty rozmíření při pohybu věže a podvozku. Nehledě na to, že taky jsme rychlejší, to znamená větší rychlost tanku znamená míň zamířený dělo, nebo větší koláč při zaměřování. Ale máme tu ten rozdíl v té rychlosti střelby. Jo? S tou E75 tam je jasná taktika, prostě první co, tak najít si místo, kde se můžu schovat přední plát, E75, nechat do sebe střílet a jednou za čas prostě vystřelit, vyzobnout to vždycky. A tady už je to trochu něco jiného, střílíme trošku rychlejš, ale to, že mezi výstřelama se musíme krejt, pořád platí. Já to bohužel často nedělám, no ale to nevadí, to už je jiná věc. A takže to je jasná výhoda toho dělá. Teda toho tanku, to dělo, který je tak trochu unikátní, můžeme se ještě kouknout na tu obdobu, to je vlastně úplně stejný tank, nebo hodně podobný tank. Má teda lepší penetraci a menší poškození a rychleji střílí, jinak ty parametry jsou hodně podobné. Jako, ty tanky si můžou podat ruku, ale přeci jenom my máme větší alfu, je to takový trošku unikát v té hře. Rozdíl je pak ještě v tom spodním plátu, který u IS-8 jde tak jako do špičky. Jo, takhle to jde do špičky, takže já bych řekl, že lepší je tenhle ten rovnej, který ten hrot té špičky vždycky někde kouká nad nějakým kamenem, jo, takže tady bych řekl, že to tak jako líp úhluje, ale žádný velký úhlování vám nepomůže. Jo. Ten spodní plát je třeba schovávat a abych řekl pravdu, tak je snad lepší schovávat i ten horní. Jo. Ten má prostředí taky spousta tanků. Věž docela něco odrazí, kopule a ten vršek je samozřejmě slabý. Na to moc nespoléhat. To znamená, co se týká armoru, nedá se na něj spolehnout, ale občas podrží. Jo. Spíš překvapí. Jo, lepší je s tím nepočítat, ale. Využívat rychlosti toho tanku, tank je poměrně rychlej. Máme, kolik máme? 600 koní. Hmotnost kompletně, no, 45. Jo, ten tank dobře jede, má dobrou maximální rychlost, takže výborný na nějaký přesuny po mapě. Ta IS-8 bych řekl, že je trošku agilnější, ale ta maximální rychlost je zase na naší straně. Tak, můžeme se podívat ještě, když jsme teda u těch čínských tanků a blížíme se k tomu konci, na tu linii toho výzkumu. Ze začátku jsou to všechno nějaký licenční nebo dovezený tanky. Jo? To je Francouz, co je tohle, Bůh ví, co to je, ani si nepamatuju, možná jsem s tím ani nehrál, jo, hrál jsem s tím, ale nevím. Tady to jsem přeskočil, to je zase Japonec, tady to je Američan, tady to je Rus,
U toho bych se možná trošku zastavil, to nebyl špatný tank, to je, já jsem ten ruskou T-34 jsem nehrál, ale tenhle tank byl dobrý, jestli si dobře pamatuju. Mě docela vyhovovala ta 57, která má na pátý tý docela slušnou penetraci a strašně rychle střílí, jo, a dává prostě, damage za minutu je výborná. Dál, Type 58, což je vlastně T-34-85 ruskej. A jo, oba ty tanky mají horší depresi než rusové, jo, a to je vlastně schodný pro všechny Číňany, a špatná deprese dělá, to si pak ještě řekneme, který kolik má. A ten je poměrně takovej opovrhovaný, moc lidí ho nějak nehraje nebo se ho nešlechtí, a já bych řekl, že ten tank nebyl špatný. A to dělo, přestože má takhle napsáno 128, to nevypadá moc, mě se s ním hrálo dobře, dobře prostřeloval a byl docela příjemný na hraní, takovej univerzál, jo, to není třeba nic vytýkat. A dál se tu jede, se můžeme rozhodnout, jestli pojedeme střední linii nebo těžkou. Tady je dobře si trošku nastudovat oba ty stromy, protože tam se dá sdílet hodně modulů. A pokud to neuděláte, tak se připravte na spoustu nepěkných her se stokovýma tankama, které jsou hodně těžko použitelné. A já jsem to rozjel tak, že jsem vlastně nejdřív, já jsem to jel tak nějak paralelně, spíš jsem preferoval ty lehký tanky, dojel jsem poměrně rychle na tu VZ-131, 132 jsem si odemknul, ale nekoupil. A zároveň jsem jel takhle paralelně i tu, doháněl jsem vlastně ty lehký tanky zároveň s těma středníma i těžkýma. A teď se podívejte na T-34-1, což je taky výborný tank, a máme topový dělo, tuhle tu stovku společně s IS-2, jo. Ale IS-2 má to dělo jako stokový. To znamená, pokud hrajeme teda už na tom typovi, tak je dobrý si rovnou vyzkoumat i tu IS-2. Ten tank není špatný, je s ním zábavná hra, proč si nevyzkoumat teda IS-2, pokud chceme jet střední linii. Ušetříme si pak hru se stokovým dělem. Jo? A další taková věc je dál. VZ-120, pokud byste se dostali tak daleko, tak jeho topový dělo je na 113. A 113 je desítka, takže ale je to stokový dělo. Takže pokud by se vám podařilo odemknout si 113 ještě před VZ-120, je to velká výhoda. Já jsem to neudělal, protože jsem spěchal na tu VZ-120, těšil jsem se na ní, tak jsem si to dělo musel poctivě vyjezdit tady a můžu říct, že to je peklo. Jo. Ta VZ-120 bez tohohle děla je strašný stroj. Jo. To je nuda a bezmoc. A naopak s tím dělem potom je s ním docela zábava. No a teď se věnujeme tý těžký línii teda. IS-2, to je zase obdoba ruského ISKA na 7. týru, to jsou hodně podobné tanky. Tomu není co dodat, prostě to je klasika. To není špatný tank. Takový zase univerzál s dobrým dělem, má to těch 390 poškození. Není mu co vytknout, možná trošku menší deprese dělá. Pak je tu zase obdoba IS-3, no obdoba IS-3, já v zásadě jo, no. Ale já jsem zase IS-3 nehrál ještě a asi ani nebudu. Já bych řekl, že možná je i zábavnější než IS-3, nevím. Má možná trošku lepší armor, vepředu je do špičky a pokud se k někomu ze správné vzdálenosti postavíte čelně, tak se dá docela odrážet. A poproti ale i strojce je tady velká změna v tom děle. Tady je totiž jenom topová stovka, takže máme menší alfu, ale větší zase rychlost střelby.
a i větší damage za minutu, jestli se nepletu. A teď už se dostáváme na tu VZ 111 a tam je to úplně o ničem jiným. No, tady jsme měli, jestli se nepletu, 5 stupňů deprese, to znamená jako náměr, záporný náměr dělá, nebo jak to vyjádřit. Prostě kolik skloníme toho dělo dolů. VZ 111 má taky 5, jestli se nepletu. Takže dá se s ním docela dobře hrát. Ale hlavně teda oproti té stovce, tady máme tu 130, perfektní. No. A nakonec se teda přehoupnete k té 113, pokud na to budete mít nervy. A tam opět ta deprese klesne na 4 stupně a je to trošku nekomfortní to hraní. Ale pokud si rozjedete i střední linii, tak budete zvyklí, že tyhle ty dva tanky mají 3 stupně jenom. Jo. Tam bude třeba prostě koukat na ten terén a najíždět si tak, aby se dalo zahrát, jo. Ale jsou prostě situace, kde jsou nějaký takový táhlejší kopce, jo, bez hrubolků, který bych se dali využívat, a tam člověk musí prostě přejet celý ten kopec, než si zamíří do toho údolí, a to je špatný, jo. Takový situaci mi třeba se vyhnout, a to v celé čínské linii. Ale já tu linii můžu doporučit. Není to žádný odpad a opomíjená, možná neprávem ta linie. Podle mě ty tanky jsou docela zábavný a v každý z těch liních jsou výborní kousky. A asi kromě 59-16, no. To je hezký tank, malinkatý, rychlej, svížný tančík, ale je bohužel bez děla, no. Tady máte na stokovém penetraci 112, na druhém děle máte 85 a na tom posledním seště zásobník je taky 85. No, to já nevím, jako, tohle je na nějaký artilerie střílet ze zadu, jo? A proč, jako, vůbec, jako, tohle, to je škoda, že tenhle tank je nevyužitelný, no. Jinak by byl hezký. No ale zase následovník VZ 131, to je luxusní kousek. To si třeba někdy ukážeme. Tyhle ty dva tanky jsou hodně podobný. A VZ 132 bych řekl, že je dobrý tank. Bohužel v dnešní době je těžce zastíněný tou T-54 lightweight, jo, novej, poměrně novej ruský lehký tank na 8. týru. Ten je prostě ve všem lepší než to nebo skoro ve všem lepší než to VZ-ko, no. No dobrý, na armor se asi koukat nebudeme, protože to VZ-ko ho moc nemá. Skrývat, maximálně ukazovat věž. Pustíme si replaye. Tak, tady máme dobývání na Siegfriedově linii. Já jsem se narodil tady v té pravé skupině, což je pro mě výhodnější. Já radši útočím tady z té strany, na téhle mapě. A jako s většinou tanků, který mají trošku aspoň armor, se snažím najet tadyhle na ten čtverec G6 a tam tudy do města potom. Tak jak to udělám i tady. Pár akorát je nebezpečí a je to nepříjemný, pokud hodně nepřátelských tanků najede na tu řadu K a nemáme my dost tanků, který nasvěcujou, takže tady by na mě mohli teoreticky střílet. No. Já zatím vyčkávám, kam bude lepší najet, jestli je víc do města anebo víc po okraji. A asi mně připadá, že teda víc toho bude ve městě a tady jsou dvě strategie, buď to teda doprava se dá jet okolo tohohle baráku, nebo tady do té vpravo do té uličky, anebo pokud by tady byl jo nával, tak se dá taky zajet zpátky k té bráně a zvolit trošku pomalejší postup. Nás je teďkon tady na tom růžku dost a myslím, že si můžeme dovolit trošku tady vykouknout a po případě i schytat teda nějakou ránu, tady ISKO se stokovou věží, to není žádný extra nepřítel. Tak jsem si říkal, že
Takhle ze začátku můžeme trošku poškádlit. V tom rušku, jak jsem říkal, tam na té linii K, tak tam máme, co to tam je, T44 asi dvě, T54 a T44, to je nepříjemný. A další ještě T43 nakonec, takže tři takový tanky, které vlastně jdou po sobě. Tak jsme dostali nějakou ránu tam od nich, M103 nás nenapálila a najela na nás AT-15. No, ježiš, jsem vyhodnotil jako slabšího nepřítele tu AT-15, přece jenom mi můžete dělat kryt, ale jak vidíte, tak mě parádně prostřeluje, zabilo mě řidiče. No, teď váhám pokon střílet. Řidiče jsem, jestli se nepletu, tak jsem od toho řidiče přišel hned první ranou ty AT-15, toho jsem vyléčil a další ranou ho zabila znova. To je trochu nešvar čínských tanků. Tam co rána, tak se stane něco nepříjemného. Tenhle postup, který jsem zvolil proti té AT-15, nebyl asi nejlepší. Zpětně bych to udělal asi jinak, coubnul víc dozadu. A nepřestřeloval jsem. Já jsem vsadil trošku na ten armor, že by mě nemusela prostřelovat. Jsem zvolil takovou vzdálenost, aby ten spodní plát, který je hodně slabý, byl hodně naúhlovaný. A ten přední zároveň byl v té vzdálenosti tak nějak ještě, aby mohl odrážet. Jako to chce, tady u těch čínských tanků to chce vyvážit. Nedá se úhlovat, protože jsou do špičky, takže kdybych naúhloval ten spodní plát, tak zase ten předek by byl slabší, ale když se podíváme, kam mě prostřelovala, no tak i do toho spodního plátu, podívejte, byl jsem 5 metrů od něj, ze strašlivého úhlu a jak to penetrovalo, jo. Pár ran, dvě rány jsem odrazil, no. Tady jsme si vyměnili pár ran s tou 50-120, nebo vyměnili spíš, já jsem mu poslal a on mě ne zatím. A tak už se taky od něj nemůžu dovolit schytat nějaký rány, ale potřeba bych ho zlikvidovat, protože kdyby na mě najel, tak mě rozhodně rozstřílí, jo. Mu stačí 2,5 sekundy na to, aby mě dorazil, dvě rány mu stačí. A tu 120 nemám šanci odrazit, tam jako to je nesmysl úplný. A naopak jsem já neprostřelil jeho, ale to byla chyba. Asi jsem trefil zrovna ten mantlet nebo dokonce dělo a neprošlo to. No. Tak teď jsem si myslel, že je po mně, on naštěstí neprojel. Já dostal dobrý roll. Já nevím, jestli se tam nějak poškodil tím nárazem o tu mrtvolu, nevím. Měl přes 500 a najednou měl 496, no tak to bylo trochu pro mě šťastný tohleto. Teď ten nějak panter, no a no, naštěstí neměl až tak úplně postřeh, i když tam na mě byl připravený. To bych rozhodně neodrazil, jo, ten VZ-ko z boku pancíř nemá, i když by měl mít trošku asi a tady jsem se cítil trošku moc silný proti té T32, se říká, ta má penetraci, ta má 198 nebo kolik. A to přece musí už fungovat nějak armor, no a ne, no. Ale i tak si myslím, že na to, jak tragický místo, nebo já nevím, tak žádná výhoda z toho místa nějak pro mě neplynula, jenom to, že jsem si mohl vybírat jednoho soupeře na jednou. Vyměňoval jsem rány a přesto jsem natřílel těch 5 tisíc. Já jsem tady s tou hrou byl docela spokojený. Bohužel si neukážeme nejlepší hry, které jsem s tím tankem měl, protože teď si ukážeme jenom dva nebo tři replaye tady z toho peče. No, já jsem bohužel žádnou extra dobrou hru teďko neměl, ale pak se můžeme mrknout, měl jsem jednu takovou zajímavou, spíš co se týká čísel, ne hry, proti desítkám, a to se podíváme jenom na výsledky teda. Tak, teď se podíváme na tundru. Teď jsme, když si všimnete, to je luxusní matchmaking, spousta devítek mně připadá, že dostává takovýhle matchmaking. Trojčeta devítková je často na topu. Tak v té minulé hře tam jsem měl jenom artillery jako kolegu a ta zrovna na Siegfriedově linii teda moc platná není. Teď jsme
teď jsme všichni tři heavy tanky, S75 a ještě obdoba mýho tanku, vlastně spíš pravzor, IS-8, to jsou hodně podobné tanky. Řekli jsme si, že všichni pojedeme co nejrychlejš tady okolo toho kopečka, tím údolíčkem, jo, ale bohužel jsme tu byli na svícení, takže to nebude takový překvapení, jak jsem si myslel. Jsem si myslel, že tam prostě prorazíme co největší silou a rychle a zaskočíme je a nedáme jim čas rozebrat naše druhé křídlo. Že tady u takovýhle čety je nebezpečí v taktice. Když bychom se rozdělili a řekli, pokrajeme obě křídla, tak je tam prostě šance, že jejich devítky pojedou dohromady a převálcujou tu jednu naší část bez velkého poškození a pak si rozeberou zbytek. Když se vydáme jako teďkon na jednou dohromady, tady jsem tu T34 nepříjemně pro něj dvakrát trefil do kopulky, to není úplně pravidlo, tady u toho dělá, jo, u této 130. Ta dává strašné rány, teď teda mohla o 15 přidat, abych řekl pravdu, ale není to pravidlo takhle trefovat, jo. No, když teda jako četa na topu se rozhodneme jet na jednu stranu, tak je prostě nebezpečí, že ta druhá padne a my nás obsadějí a my pak budeme muset nějak zběsile se vracet a třeba E75 není moc schopná se vracet. Zrovna z toho místa, kde jako máme kolegu, tak tam v podstatě se asi by nevrátil žádný tank. No. Zatím jsme si tady poradili s těma menšíma, co na nás tady najeli a teď by to chtělo zatlačit hodně rychle dopředu, protože za chvilku budeme mít v zádech tu IS-6 a IS-8, protože náš kolega tam hlásí velký problémy a tohle je nepříjemná pozice. Naštěstí ta 75 má stokovou věž, takže se dá docela prostřelovat, no, takhle bez nějakého úplně většího míření na weak spoty, prostě ten předek se dá takhle. A tady manželka tam docela odvážně najela, ta levá strana měla štěstí, že odrazila ty rány od té T34, ta má dobrou penetraci. Tak, teď už se nemusíme bát. IS-6, IS-8 dokonce bych řekl, že trošku couvly, asi je ten rám zahnal. A my tady máme proti taky ráma, toho se trochu bojím, jo. Jen kdyby vykouk a měl tu 155, nebo co to má, tak by nás těžce mohl pochroumat. Tak. Ale vzhledem k tomu, jak rychle střílí, tak asi bude mít to menší dělo, který dává asi jenom těch kolik 490, nebo něco takové. Tak. Je po něm. Já teď jsem si říkal, tak do kopulky tady z toho úlu asi ne, tak jsem zkoušel ten cípeček toho těla, toho trupu, co tam vykouklo, nebo bohužel to byla špatná trefa, nebo tam asi nebyl moc větší prostor. Tak, už to je na jistotu. T34 má vlastně věž jako T29, čili dobrou teda. Tohle ošklivý pohled na 152, jsem se bál, kdyby to šlo trochu křivě, tak jsem mohl trefit našeho, to by bylo horší. Tak, IS-8 na nás konečně najela, ale z druhé strany, než jsem si myslel, vrátila se a nemá šanci. Proti dvěma dělům to bude mít těžký. Teď jsem ho zapálil, on se hned uhasil, asi měl automatický nebo má dobrý postřeh. Tak. Naštěstí jejich taktika byla podobná naší, taky většina týmu najela na tuhle stranu a měli horší postavení. Jo. Jo, jich z osmička jako jedna z devítek teda byla na druhé straně, no. Takže opět nastříleno docela hezká porce. Já myslím, že jsme si něco ukázali, teď byste se možná mohli kouknout na výsledky, jak jsem sliboval těch desítek, no. Tady to nebyly špatné hry, ale nebyly excelentní, to bylo, já si nepamatuju, takových 1100 experience, no. Tak se dám to podívat. Tak tady se můžeme podívat na výsledky jedné starší bitvy, to už bohužel replay nemám, ale není až tak zajímavý. Je to letiště, ta pouštní mapa a
když se podíváme na ty týmy, tak tam byla spousta, kolik jich tam bylo. A jak se to dá seřadit? Já nevím. A nevím. A tak E100, I7, E50, no, 4, 4, takhle od oka, 4 desítky, no. Dá se proti ním nastřílet, máme to i přes 7000 damage, to je pro mě výjimečná bitva, to pro mě není rozhodně pravidlo. Ty 4 až 5 tisíc se nastřílet dá poměrně často, ale mně se taky často stává, protože jsem trochu zbrklej a jdu moc dopředu, když bych neměl, a že prostě schořím jak papír hned na první nasvícení. Jo. Dva požáry za sebou, a munice odpálená, to je hned. Prostě někdy to dělo má takovou náladu, že to tam prostě nepadne. No, tak to jenom, aby jsme si ukázali, že když to padne, tak to dělo dokáže poškodit opravdu cokoliv, žádný problém. Jinak na té mapě, jestli ji znáte, samozřejmě, že ji znáte, tak jsme útočili, kde pak bychom se podívali, já to zkusím najít. Tak, když jsem našel mapu, tak my jsme začínali tady v té zelené bázi a já teda s oblibou jezdím buď to sem, nebo z druhé strany na tohle místo. Tak tady ta bitva vypadala tak, že já jsem tam se prostě najel a ze začátku trochu smolný a přejížděl jsem vždycky sem, vykukovat na tuhle tu stranu a když jsem si myslel, že už na mě zapomněli ty, který tady útočej, tady v tom místě, tak jsem jí kouk sem, tady je třeba dávat pozor, jestli tady nejsou nějaký TDčka tady v tom místě, že tady je vidět takhle linie, jo. A stejně tak z druhé strany, tady zase TDčka můžou střílet odsaď, jo. Takže tady jsem střílel sem a na druhou stranu, prostě kde to šlo, za celou bitu, takže žádný zábavný replay by to nebyl, jsem prostě vykouk tady, vystřelil, otočil se, tady vystřelil. Jo, a 7000 jen to hvízdlo. Ta výhra nebyla tak přesvědčivá, jako ten tým, který jsem měl já, nehrál špatně, ale schytával damage a já jsem měl zase to štěstí, že jsem dával. Jo. Bylo to o štěstí, nebylo to žádný umění, to by dokázal prostě každý. Jo, ale je vidět, že ten tank, když může, tak funguje. Jo. Tak s tím se dneska můžeme rozloučit. Příště uvidíme, jestli to bude 113. Ahoj.